Dámy a pánové, vítejte. Tentokrát na téma uzdravení z toxických vztahů. Omlouvám se, jsem trochu nastydlý, ale doufám, že to zvládnu. Já jsem už delší dobu přemýšlel o tom, jak vlastně vám poradit podle svých vlastních zkušeností, na jaká témata byste se měli zaměřit a v čem byste se měli uzdravovat. V podstatě by se to mohlo jmenovat, jak se můžeme uzdravovat sami. Samozřejmě je třeba říct, že lidé nám to udělali a jenom lidé nás mohou uzdravit. To je velká pravda a tady samozřejmě bych chtěl vám dodat odvahu zkoušet nová přátelství, nové vztahy, protože prostě špatná zkušenost s lidmi v minulosti ještě neznamená, že lidé jsou takoví všichni. A tady samozřejmě budete muset být hodně odvážní. Nicméně taková sebeterapie by měla probíhat v těchto tématech a okruzích. Za prvé bych to nazval posílení pozitivních náhledů na život v podstatě. Tedy udělat si pořádek ve svém uvažování, tedy v tom, co je zlo, co je dobro, co je zlé, co je dobré, jaká je vaše filozofie života, sumarizace dosavadních úspěchů, já bych řekl revize vaší víry v lásku, zaměření se na energii dětí, stanovení nových cílů a nové pevné morální nastavení v tomto světě. Za druhé, obavy a strachy. Tady je dobré udělat si takovou velmi realistickou inventuru toho, čeho se bojíte, začít zkoumat své emoce, jaké emoce jsou převažující ve vašem životě, zkusit se podívat na původ a důvod strachu či strachů, na to, čeho se bojíte v budoucnu, soustředit se na vytvoření nové strategie, cíle, za kterým krok po kroku půjdete. Jistě pomáhá journaling, deník pocitů, zážitků a samozřejmě vědomí emočních flashbacků a jejich škodlivého dopadu na vaše rozhodování. O emočních flashbackích jsem toho už natočil hodně. Snažit se meditací změnit podvědomé na vědomé. Za třetí je to redukce stresu. Tady bych radil identifikovat stresory ve vašem životě, podívat se, zdali by stresory vašeho života nešly odstranit nebo eliminovat. Často lidé ani netuší, co je stresuje. Může to být také samozřejmě nevhodná práce nebo zaměstnání. Doporučoval bych přehodnotit význam peněz a samozřejmě k redukci stresu přispívá i fyzická aktivita. Za čtvrté, vykročit mimo komfortní zónu. Sport, nové aktivity, tvorba, noví lidé, investice do přátel, jiná práce, koníčky, kroužky. Nebát se selhání, 9 z 10 pokusů úspěšných lidí je nezdar. Oni to prostě zkoušejí.
Úspěšní lidé prostě zkoušejí a zkoušejí do nekonečna, až jim to vyjde. Za páté, smíření s ostatními, smíření s realitou. Často oběti toxických vztahů trpí komplexem Petera Pana, tedy toho malého kluka, který nikdy nechtěl dospět. Na to bych si dal pozor. To znamená do jisté míry smířit se s realitou a se svými možnostmi. Bolestivé vzpomínky brát jako ztrátu, tedy truchlit, tedy šok, popření, vzpoura, hněv a přijetí. Jistě ke smíření přispívá i vnitřní dítě, vnitřní rodič, co jsem, kdo jsem, moje limity a podobně. Limity. Bylo by asi hodně stresující, kdybych si teď dal do hlavy, že se stanu slavným hip-hopovým zpěvákem v této zemi, tak tento nerealistický cíl by mi spíše uškodil a přinesl by mi spoustu stresu a bolesti. Tím myslím to ujasnit si v sobě, jaký jsou moje limity a možnosti a stanovovat si realistické cíle. Také realistické cíle směrem k partnerům a k dětem, řekl bych. To často bývá zdrojem frustrace. Za šesté jsem to nazval smíření. Často u mých klientů narážím na takové určité nesmíření se svým věkem a s jeho možnostmi. Zkrátka, někdy máme tendenci vidět ten svět kolem nás očima toho, když nám bylo třeba 30. Ta situace se samozřejmě mění a já bych řekl, že kromě těch tělesných věcí by měla nastupovat i určitá míra víry, spirituality a moudrosti pochopení života. Můžete to klidně nazývat umění stárnout, ale setkal jsem se ve své praxi se spoustou lidí, kteří si nebyli schopni připustit, že prostě stárnou. A za sedmé, dát najevo lásku a respekt. Nebát se odmítnutí, sami sebe odmítnout nemůžeme, objevit v sobě určitou míru pokory, mít radost ze svých pevných hranic a určitě si zvyknout na určitou míru pocitu viny, protože ten, kdo je traumatizován a má silné superego vnitřního kritika, tak se domnívám, že bude celý život trpět určitým pocitem viny a jak říká Gábor Maté, je třeba si zvyknout na ten, dejme tomu, ustupující postupem času pocit viny, tedy zvyknout si na něj, naučit se s ním žít, protože tento pocit viny je samozřejmě lepší než pocit, že jste selhali a že vás někdo zmanipuloval nebo že jste překročili sami svoje hranice. To je samozřejmě lepší. Tady uvádím takový ten příklad toho opraváře, který, když jsem se začal uzdravovat, tak ke mně přijel a chtěl nesmyslnou částku za 10vteřinovou práci na plastovém okně. A já jsem mu ty peníze nedal, já jsem ho poslal pryč. A musím říct, že jsem se cítil jako agresor, jako někdo, kdo je zlý. Měl jsem z toho pocit viny, ale vnímám to jako lepší, než kdybych mu ty peníze dal a 3 dny jsem si tady mlátil hlavu, jaký jsem idiot, že jsem se nechal v podstatě okrást a zmanipulovat. Tak takhle bych to asi nějak chtěl vysvětlit,
to zkrátka zjednodušeně řečeno, volte pocit viny, než abyste si připadali jako idioti. V tomto videu jsem tedy vyjmenoval 7 základních bodů toho, na co byste se měli v podstatě zaměřit. A jsem přesvědčen, že pokud si úplně primitivně tyhle ty body vezmete a začnete nad nimi přemýšlet, tak se váš život zase stane o kus lepším a snesitelnějším. To bych vám přál. Děkuji.